co pak, smarodil o víkendu, bratře? Marodil, jenom jsem se vál v posteli, jo, a občas jsem vyběhl na cigárko a zase do postele, takže jakože žádná zábava, no. Já jdu na kontrolu s tou chřipkou, nebo s nějakou tou kříženou nemocí, co jsem měl, no. Tak noha si odpočala zatím, co jsem se potil, tak uvidíme, no. Pravdou je, že prostě jsou třeba tady lidi, kteří, je to pro ně utrpení a otázka, jestli jim to stojí za to, že jo, jako odejít pak z armády a mít jako být celý život nějakým způsobem postižený, že jsem něco nedal, to, jestli jim to za to stojí, jako jo. Nevím, tam jako každému tady prostě něco je. Jednou bolí ruka, druhý má puchýře, třetí bolí hlava, další má naražený koleno. Tak víš sám, no, jestli je nemocný nebo není, nebo se mu nechce. Máme dva lidi na domácím léčení. Pan Jedlíčka, ten má něco s kolenem, vypadá to na vazy, takže nevím. Má navštívit nějakého specializovaného lékaře. No a ještě pan Štajf. 6 dní měl úlevy, takže z nějakých 20 dní on tady bude 8. Už je tady po druhý. Ví relativně, co by měl a neměl, nicméně se podle toho nechová. Teďka si všichni sunete čepice, dostanete do nich 20 nábojů. Ty si napáskujete dvakrát po 10. Chápete? Ano. Nebavte se, jediné to bylo, že máte páskovat. Jsi bordelem, no? Nic tam nebude mít žádný kus chleba a podobně. Budete mít chrániče. Jděte si to do pusy a zapijte to. Směru, příprav je opor. Pro střebu vleže. Před! Před! Běžíte jak duchoci do Kauflandu. Máte zalehávat metodicky! Tu zbraň nedržíte jako vrtačku. Boji! Boji! Vím už zásobník, podíval se do toho zásobníku, že tam mám munici. Co máte udělat? Dorazit ten závěr. Odjistím zbraň. Natahuji. Natáhnu závěr do zadní polovy. Lažte. Boji připraven. Nebojte se zařvat. Bojí pachovat, bojí připraven! Bojí petr, bojí připraven! Bojí kameník, bojí připraven! Bojí cigárek, bojí připraven! Směru! Jednotlivými radami! Pálit! Pálit! Zakvedlám! Minimálně třikrát! Windošek, střelbu ukončil! Nemůžete zahlásit, že se střelbu ukončil, když máte stáhlou ryštěnou zbraň! Hej, přemýšlejte trošku! Jste tady poprvý! Bojit Petr, zbraní stota! Co děláte? Jdete do kliku, ne? Bojit Kameník, zbraní stota! Bojit Gomola, zbraní stota! Přijáte srandu, že nevíte, jak se dá. Zajistíte ten závěr. Zajistěte! No, tak to musím. A držíte zbraní obouma rukama! Zajistíte, já tady budu čekat. Ten instruktor, on by vlastně měl být všechno, jo, pro ty lidi. On by jim tady měl nahrazovat mámu, tátu. On by měl nahrazovat milenku, jo? Pokud má teda jinou orientaci, tak i milence, jo, prostě já. Na něho by se měli obracet se svýma problémama, jo. Teď my jsme ti první, s kterýma se setká, a my jsme ti první, kteří mu ukážou, jak možná by měl vypadat voják, nebo jak by měl pro ně vypadat voják. Ale zase, jako dvě strany v jedné mince, jo. Tady prostě jsem instruktor a budu to prostě řezat hlava, nehlava, protože teďka to musí tak bejt a tady jsem člověk, protože teďka přece nemusím bejt jako pes a nemusím tady na ně hulákat. Toto, takhle se drží zásobník, takhle dějte. Je vám zima určitě, že jo? Ahoj, já vím, že je. 10! 10! 11! 11! 11! 11! 10! 10! 9! 9! Tak, co jste tady, tak už pokračujeme dál, pojďte. Já jsem ten hodnej. Počasí nám přeje, je teplo, takže je to v pohodě všechno. Dobrý den, pane Jedlíčko. Kapitán, hrozně rád bych vám zasalutoval, vím, že v civilu se nezdraví. Posaďte se. To posloucháme, jak o tom jste. Jaký je váš zdravotní stav, jak o tom jste. Takže, z největší pravděpodobnosti poškozené chrupavky, menisky. Minimálně měsíc klid. A pak se uvidí. Mám se objednat magnetickou rezonanci a podle toho se rozhodne, jestli operace hnedka, nebo kdy to bude, jak dlouho. Každopádně pro mě to znamená, že končím.
s tím, že vám jsem vám za to strašně moc chtěl poděkovat a budete mi chybět, jako to říkám upřímně. Hele, Halovinu, jsi ze severu jak já, jsi za Vodníka, jsi ze Seníka, navíc jsme stejný ročník. Jsi 7.3. a jsem 11.2. to je kousek od sebe. Jsme skoro stejně staří. Já jsem držel palce, aby si to podařilo. Chtěli jsme pro tebe udělat maximum, aby se dostal kamkoliv. Jako zdraví ti ne, zhuntuju, to neudělám žádnému, jako to neudělám nikomu, abych zdraví huntoval, ale zdraví má člověk jenom jedno. Každopádně dát se dohromady a budeš jít zpátky do armády? Uvidíme, fakt nejsem schopen teďka říct, jestli jo nebo ne, ale jsem říkal, že kvůli lidem jako jste vy a jako byli naši instruktory, takže by to za to stálo prostě, no, jenže to nejde, ne. To no nechce. Mrzí mě to. A mě taky hodně. Hele, opatruj se a pozdravuj Veselníku. Pozdravuj na severu. Jo, budu vás myslet. Dobrá. Děkujeme moc. Já děkuju. Držte se, pane Jelíčko. Taky mě se. Naschled. Ty vole, mě to fakt kurva u něho mrzí do píče. No, co já dělá? Neudělá nic? Samozřejmě, pokud někdo potřebuje zítra na ošetřovnu, tak se ozve. Tři, šest, sedm, osm. Franta byl strašně rozumný člověk. Poradil mi, pomohl mi třeba s těma kapkama a nikdy nebyl nějak hr do nějakých zbraní a takový ten blázen nebo psychopat, kteří tu fakt jsou lidi trošku labilnější. Takže je mi to líto, no. Jako minimálně pro mě to znamená o jedno lůžko prázdné v pokoji. A tak pro mě to znamená víc, já jsem se s Frantou bavil i o takových normálních věcech, nejenom v armádě, nebo... By byla i sranda s Frantou. Tady o něm mluvíme, kdyby byl mrtvej, tyjo. On je doma, je spokojenej, tyjo. No, nevím, no. Je spokojenější možná než my všichni tady. No, ne, bude mít klid. Má čistou hlavu, no. Že super. Ještě dej ty hodnostní, ne hodnostní sbory tam nebudou. Dej jako ty. Tam budou? Tak zítra půjdou fázovky, půjdou první fázové testy. Pane majore, vojín Cigánek, dovolte mi promluvit s panem praporčíkem. Šrotíme to fakt hodně, snažíme jo, se. Jo. Myslím si, že ty písemky jakože pro nás tři, jakože ta písemná práce nebude vůbec složitá, protože opravdu opakujeme si to tady všechno. A vždycky to tady prostě řekneme a všichni víme opravdu všechno. Váha náboje, 4 gramy. Počet drážek a jaký máš směr? 6, pravotočivý. A praporky taky? Bojíš se něčeho zítra na ty fázovky? Já maximálně teoretický, ta praktický části, to vystupování z tvaru. Spíš teda jako ta praktická, ten vstup do místnosti. Kolega je optimista, já jsem realista a tam je pesimista, že jo? Ne, já vím, že to umím všecko, takže jako nemělo by mě nic překvapit, jo, ale jako fakt se dokážu představit, když tam třeba do vstupu do místnosti přijdu. Prostě ty prakticky, no. Prvníci klasku, kdo mám povel? Kurze, pozor. Zahajuj první fázový test. Oh, čtvrtáči, to na můj povel, če to pozor. Tak, na pana Petra, na P1. Objednou a jedem. Zástupu, valíme. Tak ale pohněte si. Jdete jak na porážku. Tak než začnu. Dyslektici, dysgrafici, ruku nahoru. Draci. Jo, schovat stres někam do kapsy, já nemám ho u sebe. Vůbec. Protože to je největší problém, co se týče fázovek. Jsme ready? Doufám, že chápete, co máte doplňovat. Jenom do toho čtverečku doplnit to chybějící slovo. Tak, otočte zpátky test. První část máme za sebou. Teorie. Tak mu, paní.
teď zahájíme část praktickou. Kurze, pozor, pohov, volno na místě. Doplňte tekutiny, rozhýbejte se. Ujím Adamec! Nemyslíte vážně? To jak vypadáte? Jdete na fázové testy na přezkoušení spořadové přípravy a nejste ani ustrojen! Ke mně! Pane, já bych nestřelil na Adamec. Upravte se. Oňka Plačíková! Zde? Na můj nohem zleva, instruktor. Vojím Gomola! Zde? Ke mně! Pane rotmistře, vojím Gomola. Vojím Gomola! Pane Gomola, vím, že jsi si to uvědomil, nicméně bohužel odřevil se dřív než já. Byť je to pár vteřin, nesmí se to. Takže bohužel nesplnil. Ujín Adamec. Podám Adamec, když pominu to, že zase nestojíte v základním postoji, když jste měl, když s váma mluvím, tak jste nesplnil. Důvod, zdravil jste dříve než nadřízený. A byla to levá ruka, což neexistuje. V žádný armádě se levou rukou nezdraví. Že jsem vás včera to upozorňoval. Nechápu, proč to děláte. Ostatní splnili. Pane, na druhou střelu, než tady dovolte mi promluvit. Mluvte. Mám tady ukončení neschopenky a knihu nemocných. Od zítřka nemůžu spát. Takže dneska ještě máte neschopenku, to znamená, zřejmě budete na internátu ráno s četou. Nicméně nemáte nárok na ANVV, jo, to znamená, budete bez stravy. Určitě. Abyste věděl. Jo? No. Můžete jít. Tak na druhý střed budu měl vidět. Ale! Pane plukovníku, dovolte mi, pane plukovníku, vojín Sinaj. Pane nadprapočíku, vojín Gomola, dovolte mi promluvit. Dovolte mi promluvit s panem nadrotmistrem. Dovolte mi promluvit s panem... Dovolte mi promluvit s nadrotmistrem. Mluvte. Pane praporčíku, žádám o 2 dny řádné dovolené na 1. 2. června. Nebude nic, máme výcvik. Všechno? Ano. Pane plukovníku, dovolte mi odejít. Běžte. Podnost. Dobrý. Ale to jsou ty prodlevy. Víš, že to nastuduje v hlavě, to začne do tuje. Kolik celkově enek může mít? 3? 3. Macha na přísahu, protože po 10. přísaze se ti začne mlet úplně, že... Dobrý. Já si myslím, že zas tak špatný jsem nebyl. Uvidíme. Nebudeme předbíhat. Nevím, jak to mohlo dopadnout, uvidíme. Čtvrtá četo vpravo, vlevo, bok. Četo, pozor. Pane Petr, na váš povel, na další stanoviště. Na tom makovat. To prostě, když máš 2 enka v testu a 2 enka tady, tak to pokud zvládnu všechno ostatní, tak mám splněno. Tam musí člověk splnit nějakých 75% z celkových žádaných schopností, takže si myslím, že v pohodě. Na téma jste se dal zkazit strašně moc věcí. Tam je to od začátku, už od té přípravy jednak. Jo, že tam je nějaká hromada úkonů té masky, jo, že se musí přivázat řemínek kolem těla. Potom se musí, že jo, našroubovat filtry, oddělat krytky, vyzkoušet těsnost. Teďka jsou ztížené podmínky v tom dešti, takže to je všechno takové, jakože to klouže, ta guma je taková fakt kluská. Masky připravit. Blin!
Stop! Konec! Někde to utíká, že? Utíká vám tam vzduch. Netěsní vám masku. Dobrý. Masku sejmou! Masku skryj! Skryj! Pane praporčíku, na váš povel, vylaste výsledky. Provedu. Dneska, 3.5. proběhly první fázové testy. Plnilo vás 177, nesplnilo 7 lidí. Důležitá věc. Na tyto testy jste byli připraveni. Ze vším všudy. Jak praktická část, tak teoretická část. Nechápu, vůbec nechápu ani instruktoři, že většina z vás nezná hodnosti, nezná základní takticko-taktické data zbraně a hlavně neznáte přísahu. Hrůza, děs. Nebojí povinností a budu rád, že to řeknu. Budu jmenovat lidi, kteří to splnili ze vším všudy a nemají z těchto 12 otázek žádné enko. Čtvrtá četa. Cigánek. Zde. Cimický. Zde. Soufal. Zde. Fúsová. Zde. Havlíček. Zde. Petr. Zde. Plančíková. Zde. Rosívalová. Zde. Vidíte sami, že čtvrtá četa má nejvíc lidí, co splnilo. Kurze, pozor! Pouf, jakákoliv výtka z vaší strany k nám, kdo nesouhlasí s jakýmkoliv hodnocení? Nikdo z vás? Teď si můžete odfouknout, teď si poblahopřejte, teď si zatleskejte. Pět minut na místě, vol! Bez kecání! Je to jedna třetina za námi, je ukončena zkouškou, ta zkouška se povedla. A super, jako dobrý, takže můžeme jít dál. Jako, kdybych to nedal, tak asi jsou z toho docela vystresovaný. Ta forma toho testu a celkově ty otázky, jak mi to přišlo strašně primitivní, jak ze základní školy. Takže bych se fakt za sebe styděl, kdybych to nenapsal. Slavit asi nebudu, no. Není co. Já to beru spíš jako neúspěch. Osobně jsem tam měl dvě enka, obě dvě z praktického. Chtěl jsem být jeden z těch nejlepších a už první fázovky mi ukázali, že hold nemůžu být. Hej, borci, pruser. Za 10 minut tady jsou. O. Kontrola. Ne, ne. Jo, jo. Já mám kluze, no. Tady hned. Takže pozor. Co děláte, kluci? Provádíme obnovu bojeschopnosti. Tady. A co máte dělat? Samostudium. Někdo se potom asi povalchoval trošku. Mhm. Tak to byl ustlaný. Provedu. A zameď to i pod tím, ty. Ty vždycky zameteš pod to, ty vole. A já tam mám vždycky bordel, jako jdej, ty jo. Kseny nasadit. Co to je tady toho zatračku? To je tady zdravá výživa kolega. Budete krmit rybí nebo co budete dělat? To musím udržet ve formě. Tady tím letím, jo? Tady to tady. Já mám ještě 4 kila další. Tady čeho? Tady ty hovesí vloček? Ano. Ale, už to vedla. Skýt to. Už to vedla. Mexický týden, počkej. A co chceš říct? Máme mexický týden. Mexické samostudium. Pojďte, pane rotmistře. Jste pozor! Co děláte? Pane rotmistře, právě zde probíhá samostudium. A občerstvování. Probíhá samostudie. Čemu se tlemíte? Jestli čemu? Co občerstvujete něčím návykovým nebo co? Ne, dneska máme mexický týden. Teda tento týden. Jste byli v Lidlu nebo kde? Pomenovali jsme, že ho tak jenom. Jo. Vyškov jsem teď úplně odpustil. Svěděl jsem zelený maskáče a dostal jsem se do toho stavu normální navázání na normální život. Aspoň na ty 3-4 dny, kdy máme vlastně volno. Ano, z toho střihnu.
tenhle ten, víš, před tebou. Jo. Ale... Nelíbí se mi to nosit. Nelíbí se mi ty Kanady. Nelíbí se mi to. Díval jsem se na sebe dvakrát v tom zrcadle a pak už jsem šel pryč, jenom když jsem se díval, jestli jsem dobře oholený. A pak jsem si říkal, Ježíš, co to má na sobě, tady to zelen, tady tu čepici, to snad ne. Úplně jsem se zděsil a pak už se prostě do zrcadla nedívám, protože si akorát potom vzpomínu na to, jak tam prostě vypadám. Jsou tam lidi různého typu, jako je to takový kompilát naší společnosti, rozvrstveno Gaussova křivka vlevo, vpravo, vlevo idioti. Pravo jako normální lidi a ten střed prostě lidi, s kterými se normálně prostě můžeme bavit. No, opravdu některý ty lidi vůbec nechápu jejich myšlení, nechápu jejich postoj k životu, nechápu jejich postoj prostě k ženám, nechápu jejich postoj k sobě navzájem. Kdo je prostě větší borec, to se mi, co mi příčí. Zkusíš to? To já se to dám. Já nasraně, pojď. Bolí, co? Jenom jsem ale udělal to ze 115 sekundama. Chci tady tu zaměstnání dělat, ale nevím, jestli budu stíhat těm 20-letým vlčákům. Po prvý životě mám strach. Ano, mám strach. Po prvý životě. Žena říkala, že jsem už trošku asi dospěl, no. Jakoby si uvědomuji tu zodpovědnost. Určitě ho podporuju. Ve všem. Věřím, že to zvládne. Dali jsme si tam takový klub důchodců nad 35. My se vždycky potkáme náhodně u nějaké překážky, která se zdá být nepřekonatelná. Zanadáváme si, sdělíme si, koho co bolí, a pak to překonáme, jako jo. Já se rychle učím natahovat plynovou masku, víš, za 12 sekund. Poslepu. Tady můžu trénovat na tobě. Až to neudělám, tak řeknu, že jsem trénoval trošku jinak. Ve školství byl nespokojený. Tam ty peníze nejsou žádný, to školství je to dobrý pro ženskou, ale pro chlapa jako no, to blbý. No, ale v tom školství chybí ti chlapi. Právě. Já vím, no, ale... Takový. Tomu se patřil. Na vásku tak za chvilku přijedu. Za chvilku to tady tam vybobím a přijedu. My se nevíme všetci, ale instruktoři. Oni jsou takový chlapáci. Takový už jako... Vyzrálý takový už. Tak byl fik. Ten je hodně jako... Akční. Motivovaný. On je hodně vyběhaný, no. Chlap hezký. Oni jsou totiž každý úplně jiný typ mi přijde. A i kapitána mám hezkýho chlapa. Kapitán je strašně charismatický, má krásný oči. Mm. A tak oni hlavně přijdou všechny holky. No, to je fakt, jako, že oni přijdou, tak holky prostě... Když jsou v těch uniformách, aha, a pak se v těch 25kách, do těch maskáček, a pak se přesvědčí do toho, stačí ten tělocvik, jako jo. Tak oni vypadají úplně jinak prostě. Celý vypadají úplně jinak. Ne, některý čas je tady úplně jinak. Pojďme, jdeme! Není to daleko. Tak, doklusát, opakujte to! Tak, dneska to nebude u takové psychohrádky, dneska budete vědět, co vás čeká, jo? Dneska to bude trošku na posilování, uděláme si kruháček. Víte pořád, že mám podělanou ruku, že se pořád doléču zlomené zápěstí, takže dneska, proto tu mám pana rotmistra Najmana, ten vám ukáže, jak jsem silnej, jo? A zvedáme kolena, co nejvíš. Ruce se hýbou, ruka dopředu, dozadu. To je krása. Najednou vám to jde, ale když to je vzhledem, tak to nejde.
Po každé straně máte okno, malé kolečka dopředu. A zvedáme kolena vysoko. Dáme si ruce a budeme se kopat do kolen. Na místě, jo? Neutíkáte proti mně. Tady budete koukat, jo? Ne hlavou takhle, jo? Zbytečně si kazíte záda. Takhle krásně rovně pojedete klik dolů, nahoru. Chápeme? Ano. Tak. Nohy a lopatky se vám pak nezvedou, nedotknou země. Ale to je raz, dva. Klasické sklapovačky. Chápeme? Ano. Jednu ruku mám na zemi, druhou za hlavou a loket přitahuju ke kolenu. Tímhle stylem. 15 opakování na jednu stranu a okamžitě 15 opakování na druhou. Chápeme? Ano. To znamená výpad, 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 výpad. U tohle vás upozorňuji, nepadejte na to koleno, ať si ty kolena nedomlátíte o tu zem. Chápeme? Ano. Čtyři zimy. Potřebujete pomoc? Řekněte si. Jdem. Podějte, dohání vás. Vyrovnání drží, vyrovnání všichni zadá, vyrovnání. Dobrý to bylo. Neboj se. Tak. Držím to, nespěchám jí tam. Nespěchejte. Je mi to líto, že tam nejsem, no. A asi jim to nejde moc. Ne? Dobrý den. Tak co, pane Štajf? No máte hodně zameškáno. Jako já vám nechci říkat osobně, že končíte, jo, to vůbec ne, ale už třeba popřemýšlet, zapojit celský rozum a říct si, ano, chyběl jsem, měl jsem úlevy, teďka ten marot, fázovky nemám. Já vám říkám upřímně, já vás ještě nevyhazuji, jenom prostě popřemýšlet nad tím, že co vlastně tady dělám a proč tady vlastně jsem vůbec. Popřemýšlet, že prostě musím do toho dát všechno a jít dál. A nějaké ty civilní nemoci. Co jste měl teďka? Chřipku, angínu? Chřipku. Civilní chorobu. Zítra si každopádně uvidíme ráno. Řekneme si přes velitele čety, co jak dál. Čelem! Jednotky vojenské přísahy. Bude vás tam 600 stát. Hodně dlouhá část. Pozoru. Musíte to vydržet. Nezůstat na jednom místě, a nejdete do mlob. Nehýbat se. Neděláte obličeje, vrchní nárt, zuby projedete, perfektní. Brady, některý vám padají brady. Moderátor, moderátorka, končí přísahu slovy. Pro obranu vlasti, nasadit i svůj život. Tak přísám! Tak přísáme! Nelekat se, pokud budou šrapneli, nemrkat. Následuje nejtěžší část přísahy. Tady vás to už opravdu bude bolet, tady už nebudete vědět, která je. Jednotky, pozor! Jsme na místě, Vyškovský náměstí 9.57. Já teď budu hlídat auta, protože jsem se nezúčastnil výcviku a minulý rok už jsem přísahu prošel. Asi budu vydávat čaj pro vojáky, když jim bude zima.
místě! Zbraň! Vojenská přísaha. Já, voják ozbrojených sil, vědom si svých občanských a vlasteneckých povinností, slavnostně prohlašuji, že budu věrný České republice. Budu vojákem statečným a ukázněným a budu plnit ustanovení vojenských předpisů. Svědomitě se budu učit ovládat vojenskou techniku a zbraně a připravovat se k obraně České republiky a bránit ji proti vnějšímu napadení. Pro obranu vlasti jsem připraven nasadit i svůj život. Tak přísahám! Tak přísahám! Pro mě, co znamená přísaha? Tak je to takový závazek, no, že teď opravdu už vlastně jsem oficiálně pod tou armádou a už můžu nosit i tohle oficiálně. No. Jsme na něj hrdý. Taky mu. Strašně mu to sluší v uniformě. No a k jakému herci bys mě přirovnala? K herci? Ve filmu? Žádnej se ti nevyrovná herec. A to lepší, no, čekal jsem třeba Rambo. Aha, tak to a dobrý, to je, mě to stačí. Jako dotyka to ještě na mě tolik nedolíhalo, že jo, ale teď vlastně po té přísaze už je to takový zas, víc se to blíží tomu všemu, to, co on vlastně je jeho sen, tak je to takový už, no mám strach určitě. Hroznej. Čau. Čau, Deč. Ahoj, ahoj, rád tě vidíme. Ahoj. Čau. Nazdar, ahoj. Čau, čau. Vítej doma. Ahoj, mami. Daniel! Tak těším se na tu řeč, takže, co dáme. Je všechno tvoje. Ty brďo. Díky. Poděkuji babičce. Na babičky? Ano.
Tak my jsme, že jo, byli na přísaze, to víš, ne? Jo, jo, viděl jsem vás to. Ty králík? Ty brďo, já se mám. Moje pocity byly strašné, úplně hrozné. Asi už od začátku, jak jsme tam přišli, tak to bylo ještě v pohodě. Ale potom, jak jste tam začali přicházet a nevím, na mě to fakt... A potom, jak jste prostě říkali tu tak přísahám a prostě a pak, jak jste tam říkali ještě něco. Bylo sranda. Sloužíme vlasti. Tak to úplně... To bylo úplně hej, ale vy mě to působilo tak strašně úzkostně, úplně kdybyste takové... Když to řeknu škardě, cvičené opičky, prostě kdybyste neměli vlastní rozum, takové úplně, nevím, najednou jsem měla pocit, že stojím proti něčemu hrozně velkému, proti čemu nemůžu bojovat a úplně jsem měla jako strašný strach o tebe a bylo to takové, nevím, a když jsem viděla tam ty vojáky, jsem si říkala, no kdo ví prostě, kteří z nich jako za pár let třeba nebudou žít, jo, které vidím naposledy. A potom, jak tam přišel ten bojový prapor, ještě hrála ta hudba strašná, tak jsem si úplně vybavovala, kolik lidí už v té armádě umřelo a celé to na mě působilo strašně depresivně a myslím, že tady ta přísaha byla jedno velké trauma, které jsem ráda, že už skončilo, jako. A co, jak to by se tady bylo, než? Mě úplně rozvrtila Aneška. No. Já jsem ani nemusel jezdit. Ne, já jsem to ani nechtěla jet. Jedna rozvrtila druhou. No, jak na vás to působilo? Já jsem si teda myslela, že to na mě nějak emotivně bude působit, ale nepůsobilo. No, mě taky, ano. Na mě nevíc působilo tak. Emotivně to slunko. To bylo fakt úplně nabr, to slunko. To bylo přímo do obličeje prostě. Ještě jak zavrali vpravo hleď, tak to je prostě jak koukejte do slunka. Ale jo, muselo to být, no. No mě teda jako, ne, že bych měla slzy, to vůbec ne, ale spíš mě došlo v tu chvíli, to když, nevím teď, kdo to řekl, že vy jste svobodně se rozhodli obětovat to nejcennější, co máte. Své vlasy. Ne, svůj život pro obranu své vlasti. Tak to mě teda přišlo jako těžký teda pro mě. Protože já jako máma, když jsem tě rozumí, to tomu nerozumí, že jo, samozřejmě, že jsi dítě, ještě svoje dítě nemáš, ale jako, že jsem tě porodila, že jsem byla hned ty první krůčky a všechno, že jo, celý ten život, tak a teď najednou tě mám takhle jako vydat za něco, budeš tam bojovat. Tak to jsem si teda nikdy nemyslela, že by k tomu mohlo dojít. Až teprve teda mě to asi došlo tam. První rota poplach! Ten noční přesun fakt byl to nejhorší, co jsem tady zatím zažil. Začínám si uvědomovat, že ještě nejsem dospělý na to, abych byl 300 km od rodiny. Takže čau kakao, no. Asi.